Přáli byste si s partnerem opět zažívat, jak to mezi vámi jiskří? Přáli byste si cítit, jak se radostí chvěje vaše srdce, když jenom pomyslíte jeden na druhého? Přáli byste si prožívat tu živost a plnost vašeho vztahu? Chtěli byste, aby vaše milování bylo šťavnaté a plné vášně? Jako žena přála by sis, aby tvůj muž byl pevnější, silnější, stabilnější a ty cítila jeho přítomnost a lásku? Jako muž přál by sis, aby tvoje žena byla víc uvolněná, jemná, živá, sexy a šťavnatá. Právě s tím vám pomůžeme v kurzu Láska a polarita. Možná tento název slyšíš úplně poprvé, protože v době, kdy natáčím toto video, je to kurz z brusu nový. Je to hluboký, intenzivní, pětidenní formát, určený partnerským dvojicím. A tyto dny jsou naplněné nejenom informacemi, ale i praxí, tak aby se to, co je předmětem kurzu, ukotvilo nejenom v hlavě, ale především, aby to dosedlo do vašich těl. Abyste ochutnali, jaké to je, moci se naplno uvolnit a odevzdat svému muži s důvěrou, protože on tam je pevný a stabilní. Aby jako muž si zažil, jaké to je, když se ti tvá žena odevzdává s důvěrou a ty cítíš svoji sílu. Jaké to je, když ona ti doslova dodává sílu svým úsměvem, svým pohybem, svým chováním. Přijeďte nejenom ochutnat, ale i ukotvit ve svém životě takzvanou polaritu mezi mužem a ženou. Polarita je tím, co se stará o lásku i vášeň v našem vztahu. Už 20 let pomáháme lidem zažívat víc radosti i vášně ve svém životě a z toho 17 let se zaměřujeme i na partnerské semináře. Láska a polarita je úžasným prohloubením a nadstavbou kurzu Retreat pro páry, ale je otevřený i všem bez předchozí zkušenosti. V bezpečném a chráněném prostoru podpoříme vaši partnerskou intimitu, vášeň i vzájemnou lásku. Můžete se těšit na oddělený kruh pro muže a ženy a následné setkání. Poznáte sílu intimního doteku a jak díky doteku a masáži vnes ještě více jiskry i hloubky do vašeho vztahu. Můžete se těšit na takzvané energetické konstelace, kdy budete mít příležitost projít třeba i skrz nějaké své osobní téma a vzorec a my vás tím prokoučujeme. Můžete se těšit na mnoho dalších zkušeností, které se ukotví ve vašich tělech, ve vašich srdcích a prozáří váš vztah. Tento formát kurzu je absolutně jedinečný. Spolu s kolegou Richardem Vojíkem ho pořádáme pouze jednou za rok. Tak tě srdečně zvu, abyste se s partnerem či partnerkou zapojili a moc se těším na viděnou.